Většina lidí chodbou jen projde. My vám ukážeme, jak se dá chytře vyřešit v chodbě úložný prostor. Máme tady sestavu, která je dlouhá 2,40 m, na výšku má 2,25 m a na hloubku 60 cm. Šířka té chodby je tady 1,80 m, to znamená vedle ještě zůstává pohodlných 1,20 m průchodu. Teď se podíváme na jednotlivé části sestavy. Takže tady za dveřma máme skříň, kde v horní části je šatní tyč, na který jsou zavěšený na ramínkách oděvy. A ve spodní části potom vnitřní výsuvy v podstatě v systému Space Tower, což jsou jednotlivé zásuvky který se takhle jednotlivě otvírají, tak aby do nich byl snadný přístup. Aby se ta zásuvka mohla lehce otevřít, je nutný používat speciální panty pro dveře, které mají takzvaný nulový přesah a nepřekáží při otvírání výsuvů, i když jsou otevřený jenom třeba na 90 stupňů, jako je to tady, že už nemůžeme otevřít dál. Ty zásuvky můžou být nad sebou poměrně blízko, nemusí to být jako u polic, kde potřebujeme prostor pro výjmutí těch věcí, tak díky tomu, že do těch zásuvek je přístup zhora, tak můžou být těsně nad sebou. Takže tady máme uložené sezónní věci, tyto zásuvce jsou uložené, je uložený krmivo pro domácí zvířata. V další části je tady potom ukrytý botník. Je řešen zase jako Space Tower s vnitřníma zásuvkama. Konkrétně je to systém Legrabox. A v těch zásuvkách jsou uložené boty v takových speciálních držácích, které jsou běžně dostupné na trhu. Vedle toho botníku tady vznikl takovýhle prostor, který je využitý pro uložení například hadice od vysavače. Může tady být uložený koště, popřípadě mop. Ten vysavač potom je tady v zásuvce pod tím botníkem. Máme tady vysavač, máme tady i kýbl. Takže tady nahoře potom máme takovou širokou skříňku s výklopem Aventos HK Top. Výhodou je, že se dá seřídit úhel otevření čela, takže si to můžete nastavit podle toho, jak potřebujete, abyste na to čelo dosáhli, ale přitom vám nevadilo při pohybu pod tou skřínkou. Abych měl lepší přístup do té skřínky, do toho horního prostoru, tak jsme tady dole umístili takový výsuvný stupínek systému Space Step, na který si můžu postavit a mám lepší přístup. Stupínek Space Step nemusí sloužit jenom k tomu, aby jsme se s nás dostali k vyšším skříňkám. Může sloužit taky pro pohodlnější obouvání. Můžeme si na to položit nohu, nebo si my starší lidé můžeme k obouvání sednout a pohodlně se obout. Stejně tak ten stupínek může sloužit i jako sedátko pro obouvání malých dětí. Další výhodou Space Stepu je to, že se pod ním můžou nacházet další úložní prostory,
Jsou tam výsuvy Legrabox, v kterých můžeme mít další věci. Tady například nářadí pro kutily, suprová věc, přezůvky a podobně. Nad tím ještě máme další úložní prostory ve výsuvech Legrabox pro uložení dalších věcí. Tady za zrcadlem máme ukrytou skříňku na takové drobné věci, které potřebujeme odložit, když přijdeme zvenku. Ty zrcadlové dvířka jsou na speciálních pantech krystalo, který se lepí, nevrtají se skrz, to znamená, že zvenku to zrcadlo je hladký bez nějakých výstupků a snadno se udržuje a čistí. Pokud byste takovouhle chodbu chtěli, tak výrobní výkresy najdete v linku pod videem. Pokud hledáte inspiraci pro další místnosti v bytě, jako třeba kuchyň, pracovna, koupelna nebo obývací pokoj, podívejte se na naše další videa.